Než začneme, mám na vás jednu malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů, což je pro mě opravdu významné číslo. Klikněte prosím na tlačítko odebírat. Odebírat. Je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k další tvorbě. Moc vám děkuji. Ahoj, jmenuji se Leo. Je mi 29 let. Bydlím v bytě s jednou ložnicí na severní straně města. Je to takovéto místo, kde je nájem rozumný a topení většinou funguje. Není to nic zvláštního, jen malá kuchyňka, gauč, který byl součástí pronájmu, a jediné okno, ze kterého je výhled na parkoviště plné sedanů a dodávek. Řídím šedou Hondu Civic, které je 12 let a pořád jezdí, jako by věděla, že se na mě nesmí vykašlat. Každé ráno se probouzím v 6:45, uvařím si černou kávu v kávovaru, který je starší než někteří moji kolegové, a do práce odcházím v 7:20. Cesta trvá 23 minut, když je provoz v pohodě, a 28, když ne. Mám rád tu předvídatelnost toho všeho. Pracuji jako síťový technik ve středně velké logistické firmě kousek od dálnice. Budova je jednou z těch nízkých, širokých staveb s béžovým obložením a příliš mnoha zářivkami. Můj stůl je zastrčený v nejvzdálenějším rohu druhého patra, vedle stojanu se servery, který neustále hučí jako tichý, pravidelný tlukot srdce. Ten hluk mi nevadí. Přehluší všechno ostatní. Většinu dnů trávím protahováním kabelů přes stropní podhledy, řešením výpadku Wi-Fi pro účetní oddělení nebo trpělivým vysvětlováním, proč nemůžete zapojit osobní kávovar Keurig do stejného obvodu, který už napájí 3 monitory a laserovou tiskárnu. Udělám to. Zdokumentuji to. Jdu dál. Nikdo si mě vlastně nevšímá. A strávil jsem roky tím, abych se ujistil, že to tak zůstane. Být neviditelný má své výhody. Lidé od vás moc nečekají. Nezvou vás na drinky po práci nebo na víkendové zápasy v softballu. Nespoléhají se na vás, když se věci pokazí. Prostě existujete v pozadí, spolehliví a tiší jako hučení serverů. Dřív jsem si myslel, že je to síla. Teď si už tak jistý nejsem. Bylo to říjnové úterý, když se objevila první vlnka. Neviděl jsem vítr přijít, jen jsem o tom slyšel. Max z logistiky se kolem 10:30 opřel o můj serverový rack, jak to dělá vždycky, když má drby, které si nemůže nechat pro sebe. Max je jeden z těch chlápků, co znají věci všech ostatních dřív než oni sami. Skřížil ruce a stišil hlas, jako by sdílel tajné informace. Nová holka v prodeji, Elena, dneska začala, ostrá jak břitva. Prý slušně, ale přesto opravila Grega na úvodní schůzce. Všichni o tom mluví. Jednou jsem přikývl, oči stále na obrazovce. Dobře pro ní. Max čekal víc. Když jsem mu to nedal, pokrčil rameny a odešel. To ráno jsem na to už nepomyslel. Noví lidé přicházejí a odcházejí. Málo kdy něco změní. O 2 dny později, ve čtvrtek, jsem se vracel ze skladu se špulkou kabelu Cat 6, když jsem uslyšel, jak kávovar v odpočinkové místnosti začal pípat, jako by měl záchvat paniky. Skoro jsem šel dál, ale ten zvuk byl neodbytný, ten typ, ze kterého se vám napnou ramena, i když se s ním nepotýkáte vy. Vešel jsem do malého výklenku. Stála tam, ruce skřížené, a zírala na kávovar, jako by ji osobně urazil. Tmavé vlasy po stranách nakrátko střižené, nahoře delší s jemnými kudrlinami, které zachycovaly horní světlo. Měla na sobě tmavě šedé sako přes krémovou blůzu, rukávy vyhrnuté k loktům. Žádný snubní prsten. Brýle se silnými obroučkami, díky kterým vypadal její pohled ještě soustředěněji. Zamumlala si něco pod vousy, napůl nadávku, napůl povzdech a znovu šťouchla do dotykové obrazovky. Přístroj zapípal hlasitěji. Bez přemýšlení jsem k ní přistoupil, natáhl se přes ní a zatlačil zásobník na vodu zpět na místo, dokud nezacvakl. Pípání ustalo. Kávovar zabublal a začal vařit. Otočila se, nepřekvapená, jen zvědavá, jako by čekala na někoho, kdo vyřeší hádanku, a já se zrovna ukázal jako první. Díky, Hrk, řekla. Její hlas byl tichý, klidný, z těch, co nespěchají. Přikývl jsem. Někdy se to zasekává. Musíte to tam strčit silněji, než byste si mysleli. Chvíli si mě prohlížela. Opravdu si mě prohlížela. Nebyl to ten zdvořilý pohled, který lidé většinou věnují. Pracujete na tomto patře. Na konci chodby, sítě. Mírně naklonila hlavu. Elena, prodej.
zrovna jsem začala. Leo. Usmála se, takovým tím úsměvem, co dosáhne k očím, ale nezdrží se moc dlouho. Ráda tě poznávám, Leo. Nalila si kávu, černou, bez cukru a odešla. Celá výměna trvala možná 40 sekund. Stál jsem tam dalších 10 a zíral na kávovar, jako by mi dlužil vysvětlení, proč je můj tep o něco rychlejší, než by měl být. Zbytek odpoledne jsem si to pořád přehrával v hlavě. Ne proto, že by se stalo něco dramatického. Nestalo se nic, ale něco na tom, jak se na mě podívala, jako bych nebyl jen šum v pozadí, ve mně uvízlo. Říkal jsem si, že to nic není. Jen okamžik. Takové momenty už jsem zažil dřív. Vždycky pominuli. Ale během několika dalších týdnů se tyto okamžiky opakovaly. Míjeli jsme se na schodišti. Podržela mi dveře, i když jsem byl ještě v polovině chodby. Řekl jsem, díky. Odpověděla, není zač. Maličkost. Viděl jsem ji u tiskárny, když se zase zasekla. Ustoupila, abych to mohl opravit. Zatímco jsem vytahoval zmačkaný papír, zeptala se. Neunavuje tě někdy být ten, kdo ví, jak všechno funguje? Pokrčil jsem rameny. Lepší, než být ten, kdo to neví. Zasmála se. Tiše, suše. Opravdově. Fér. Jindy ve 3. patře v odpočívárně jedla sama oběd u okna. Vešel jsem si pro vodu. Vzhlédla, přikývla, jako bychom se už dohodli, že budeme sdílet prostor. Sedl jsem si ke stolu vedle ní. Nejdřív jsme moc nemluvili, byl slyšet jen zvuk vidliček o talíře a tiché hučení lednice. Pak se zeptala, ty si na schůzkách vždycky sedáš dozadu? Odmlčel jsem se. Jo, lepší výhled na obrazovku. Usmála se. Nebo menší šance, že tě vyvolají. Nepopřel jsem to. Týden po týdnu se konverzace trochu prodlužovala. Měla takový způsob kladení otázek, který nepůsobil jako výslech. Naslouchala, opravdu naslouchala, aniž by vyplňovala ticho svými vlastními příběhy. Přistihl jsem se, že odpovídám víc, než jsem měl ve zvyku. Ne proto, že bych na ní chtěl udělat dojem, prostě proto, že to působilo bezpečně. Všímal jsem si maličkostí. Způsobu, jakým klepala perem do bloku, když přemýšlela. Způsobu, jakým vždycky podržela dveře výtahu, i když byl ten člověk ještě 20 stop daleko. Způsobu, jakým její oči zůstávaly upřené na ty vaše, když jste mluvili. Jakoby na ničem jiném v místnosti nezáleželo. Říkal jsem si, že je to jen zdvořilost spolupracovníků. Nic víc. Ale hluboko uvnitř jsem věděl, že se něco změnilo. Kancelář se už nezdála tak tichá. A poprvé po letech jsem si nebyl jistý, jestli chci, aby byla. Pak přišel čtvrteční večer. Ten čtvrteční večer byl těžší než ostatní. Týden se vlekl jako mokrý beton. 3 dny v kuse jsem se potýkal se 2 servery ve 4. patře. Náhodné ztráty paketů, přerušované pády, logy, které nedávaly smysl, dokud ho ve 3 ráno najednou nedali. Oči mě pálily od zírání na obrazovky. Ramena mě bolela od lezení pod stoly, abych vysledoval kabely. Když jsem ve 20:47 konečně zavřel poslední tiket, kancelář byla město duchů. Stropní světla se stlumila do nočního režimu a vrhala dlouhé stíny do chodeb. Zůstala jen úklidová četa, jejichž vysavače v dálce slabě hučely. Vypnul jsem pracovní stanici, popadl bundu a zamířil k bočnímu východu. Zima mě zasáhla ve vteřině, když jsem otevřel dveře. Ostrý, vlhký říjnový chlad, který voněl po mokrém asfaltu a spadaném listí. Parkoviště se rozprostíralo pod sodíkovými lampami, žluté a ploché, o kaluže odrážely zář jako rozbitá zrcadla po odpoledním dešti. Můj Civic parkoval u zadního plotu, osamocený ve své řadě. Byl jsem v polovině parkoviště, když jsem ji uviděl. Elena stála vedle tmavě modrého Subaru Outback, kapota podepřená, v jedné ruce držela telefon, ve druhé malou baterku namířenou do motorového prostoru. Ramena měla schoulená proti chladu, sako zapnuté až ke krku, šálu volně kolem krku. I ze vzdálenosti 30 stop jsem v jejím postoji viděl frustraci. Ten způsob, jakým neustále kroutila hlavou nad tím, co jí motor naznačoval. Zpomalil jsem. Mohl jsem jít dál. Moje auto bylo jen tucet míst odtud. Ale něco, možná ten samý tichý impuls, který mě donutil opravit kávovar, mě táhlo k ní. Potřebuješ pomoc?
Zeptal jsem se, když jsem byl dost blízko. Vzhlédla, na půl vteřiny překvapená, pak se jí ulevilo. Paprsek baterky mi přejel po obličeji, než jí sklonila. Bože, ano, prosím. Položil jsem tašku na mokrý asfalt a vzal si od ní světlo. Řemen alternátoru byl okamžitě vidět. Roztřepený, popraskaný, visel na vlásku. Přejel jsem po něm prsty a cítil, jak je volný. Řemen alternátoru, řekl jsem, je v háji. Můžu ho provizorně spravit, abys dojela domů, ale zítra budeš potřebovat servis. Čím dřív, tím líp. Vydechla nosem. Samozřejmě, zrovna dneska ze všech dnů. Neptal jsem se, co tím myslí. Prostě jsem se pustil do práce. V kufru jsem měl malou sadu nářadí, starý zvyk z let řízení aut, která se ráda rozbíjela přesně podle plánu. Vytáhl jsem pár rukavic, multifunkční nářadí a pár stahovacích pásek. Elena ustoupila, aby mi udělala místo, ale neodešla daleko. Stála dost blízko, abych cítil její parfém. Něco čistého a slabého, jako citrusy, ale smíchané s deštěm a motorovým olejem. Na parkovišti bylo ticho, až na občasné auto, projíždějící po dálnici za plotem. Žádné troubení, žádné hlasy, jen tiché šustění větru skrz drátěný plot a kovové cinkání mého nářadí. Nevyplňovala ticho klábosením, nechrlila hloupé otázky, ani se neomlouvala za nepříjemnosti. Jen se dívala, se založenýma rukama, její dech vytvářel obláčky v chladném vzduchu. Pracoval jsem rychle, uvolnil napínák, odstranil to, co zbylo ze starého řemenu, a navlékl dočasnou délku zesílené šňůry, kterou jsem měl pro případ nouze. Nebylo to hezké, ale na 20 mil to vydrží, když pojede opatrně. Všechno jsem utáhl, utřel si ruce do hadru z tašky a postavil se. Zkus to, řekl jsem. Vklouzla na sedadlo řidiče, otočila klíčkem. Motor naskočil, stabilně a silně. Žádné pískání, žádné varovné kontrolky. Nanechala ho chvíli běžet na volnoběh, pak ho vypnula. Místo, aby odjela, vystoupila, tiše zavřela dveře a opřela se o ně. Podívala se na oblohu. Zataženo, žádné hvězdy, jen matná oranžová záře města odrážející se zpět. Děkuji, řekla tiše. Přikývl jsem. Není zač. Nepohnula se, já taky ne. Po dlouhé pauze znovu promluvila. Hlasem tak tichým, že jsem to skoro přeslechl. Přála bych si, abys byl můj. Ta slova dopadla jako upuštěný klíč. Ostré, náhlé zvonění v tichu. Ruce mi stuhly v polovině zapínání tašky. Cítil jsem, jak se mi do plic hrne studený vzduch, ostřejší než před nětím. Vteřinu jsem si nebyl jistý, jestli jsem slyšel správně. Pomalu jsem se narovnal, otočil se k ní. Nedívala se na mě. Její pohled se upíral někam stranou, snad na kaluž u jejich nohou, nebo na linii plotu. Čelist měla zaťatou, jako by už litovala svých slov, jako by už stavěla zeď, aby si je mohla vzít zpět. Ruce měla teď víc skřížené, ramena stažená nejen proti chladu. Polkl jsem. Co jsi řekla? Teprve tehdy se mi podívala do očí, jen na 2 vteřiny. Dost dlouho na to, abych viděl všechno, co neříkala. Rozpaky, strach, něco syrového a nechráněného, co očividně neplánovala vypustit ven. Pak se zase podívala jinam. Nic, řekla rychle. Nic jsem neřekl. Obaj jsme věděli, že je to lež. Vzduch mezi námi připadal řidčí, nabitý, jako ve chvíli těsně předtím, než se blesk rozhodne, jestli udeří. Mohl jsem to nechat plavat, mohl jsem říct dobrou noc, popadnout tašku, dojít k autu, ale moje nohy se nepohnuly. Místo toho jsem se opřel o Subaru vedle ní, dost blízko, že se naše ramena skoro dotýkala, ale nedotýkala se. Zíral jsem na to samé prázdné parkoviště jako ona. Ticho se natahovalo, nebylo to nepříjemné, jen přítomné. Nakonec znovu promluvila, tišeji. Vždycky se zdáš tak vyrovnaný, jako by tě nic nerozhodilo. Vydal jsem ze sebe tichý smích, spíš dech než zvuk. Zdání může klamat. Mírně ke mně otočila hlavu. Opravdu? Přemýšlel jsem o tom. Někdy. Další odmlka. Vydechla. Jsem tu 6 týdnů. Všichni na mě mluví. Zprávy, termíny, metriky. Nikdo nemluví se mnou. Ne doopravdy. Kromě tebe. Jsi jediný člověk,
který se ke mně nechová jako k titulu na organizačním schématu. Nevěděl jsem, co na to říct. Tak jsem neřekl nic. Pokračovala. Moje rodina vždycky měli plán. Soukromá škola, dobrá vysoká, dobrá firma, dobrá partie. Viktor do toho plánu zapadá. Všichni to říkají. Naši rodiče se přátelí od doby, než jsme se narodili. Má to dávat smysl. Jednou se zasmála, krátce, suše. Nedává. Podíval jsem se na ní. Nemusíš mi to vysvětlovat. Já vím. Podívala se na mě tehdy. Opravdu se podívala. Ale já ti to chci vysvětlit. S tebou chci. Hruď se mi sevřela. Ne ve špatném slova smyslu. Jen byla plná. Zůstali jsme tak skoro hodinu a povídali si o ničem a o všem. Vyprávěla mi o dědečkově truhlářské dílně na severu státu New York. Jak ji nechával brousit třešňová prkna, dokud neměla prsty rozedřené do krve. Řekl jsem jí o létě, když jsem s tátou předělával karburátor u jeho starého Chevyho. O tom, jak mi ani jednou neřekl, že to dělám špatně. Smáli jsme se u kávovaru. Bavili jsme se o tom, jak zvláštní je pocit, když je vám 30 a pořád ještě zjišťujete, kým smíte být. Když se nakonec narovnala a řekla, že by měla jít, zima už se mi usadila hluboko v kostech. Otevřela dveře řidiče, odmlčela se. Děkuji, řekla znovu. Za auto. Za vyslechnutí. Přikývl jsem. Dojeď bezpečně. Věnovala mi jeden poslední pohled. Měkký, nechráněný a pak vklouzla dovnitř. Motor hladce naskočil. Zadní světla se rozsvítila červeně, pak slábla, jak vyjížděla z parkoviště. Stál jsem tam, dokud zvuk jejich pneumatik nezmizel do noci. Pak jsem došel ke svému autu, nastartoval a jel domů. Celou cestu mi v hlavě rezonovala ta 3 slova. Přála bych si, abys byl můj. Tu noc jsem moc nenaspal. Další ráno přišlo příliš brzy. Probudil jsem se před budíkem a zíral na stropní ventilátor, který se nade mnou točil v pomalých kruzích. Slova z předešlé noci tu pořád byla a tiše se mi přehrávala v hlavě jako hluk v pozadí, který jsem nemohl stlumit. Přála bych si, abys byl můj. Říkal jsem si, že z ní mluví jen vyčerpání. Její, moje, nás obou. Lidé říkají věci na parkovištích v noci, které ve dne nemyslí vážně. Věřil jsem tomu asi 30 sekund. Pak jsem vstal, uvařil si kávu a odjel do práce, jako by se nic nezměnilo. Ale něco se změnilo. Přijel jsem brzy, zaparkoval na svém obvyklém místě blízko zadního plotu a šel dovnitř. Kancelář se cítila jinak ještě předtím, než jsem došel ke svému stolu. Oči mě sledovaly chodbou. Ne zjevné zírání, jen rychlé pohledy. Takové ty, které uhnou, když se podíváte zpátky. Max během první hodiny prošel kolem mé koje 2krát a pokaždé zpomalil, jako by čekal, že něco řeknu. Neřekl jsem. Přihlásil jsem se, otevřel si frontu lístků a začal pracovat. Rutina byla jediná věc, která působila pevně. O 9:30 už to šeptání nabralo na hlasitosti. Slyšel jsem útržky z odpočívárny, když jsem si šel pro vodu. Viděli je na parkovišti včera v noci. Stáli tam celou věčnost. Její auto, že? Zvednutá kapota a vůbec. Nic z toho nebylo dost nahlas, aby se to dalo konfrontovat. Jen dost nahlas, aby se to šířilo. Kolem oběda dostal příběh nohy. Někdo nás viděl, jak spolu důvěrně mluvíme, někdo jiný přidal dlouho. A než se to dostalo k účetním, stalo se z toho, pracují spolu dlouho do noci na něčem osobním. Logistika už z toho udělala vtip o síťové podpoře po pracovní době. Sklopil jsem hlavu. Strávil jsem roky tím, abych byl neviditelný. Věděl jsem, jak tak zůstat, i když se lidé dívali. V 11 hodin mi zabzučel telefon s interní pozvánkou v kalendáři. Žádný předmět, jen schůzka zasedací místnost B1115 od ředitele provozu. Žaludek se mi propadl o půl palce. Vešel jsem v 11:14. Pan Harland už tam byl, seděl v čele stolu s poznámkovým blokem a vychladlou kávou. Bylo mu něco pod 60. Vždycky byl klidný, vždycky precizní. Neusmál se, když jsem se posadil. Ani se nezamračil. Prostě počkal, až klapnou dveře. Leo, začal a sepěl ruce. Budu stručný, protože nerad ztrácím čas a myslím, že ty taky ne.
Přikývl jsem. Mluví se o tobě a o Eleně z prodeje. Lidé vás viděli včera pozdě večer na parkovišti. Na chvíli. Nechal jsem si neutrální výraz. Pomohl jsem jí s autem. Řemen alternátoru měl prasknout. Spravil jsem ho, aby mohla dojet domů. Dlouze si mě prohlížel. To jsem si myslel. Ale tady záleží na tom, jak to vypadá. Jsme dost malá firma, drby tu rostou rychle. Z ničeho tě neobvinuji. Jen tě žádám, abys pamatoval na hranice. Ty profesionální. Rozumíš? Rozumím. Dobře. Jednou poklepal perem do bloku. To je všechno. Pokračuj v dobré práci. Toho si lidé všímají nejvíce. Schůzka trvala 9 minut. Vycházel jsem s pocitem, jako by mě někdo lehce stiskl mezi dvěma skly. Stále celý, ale vědomý si toho tlaku. Elena čekala na konci chodby. Vypadala napjatě, ruce pevně skřížené, jako by se snažila udržet pohromadě. Když mě uviděla, udělala půlkrok dopředu. Co se stalo? Zeptala se tiše. Připomenutí profesionálních hranic. Nic formálního. Žádný zápis. Ramena jí o zlomek klesla. Omlouvám se. Je to moje vina. Neměla jsem včera říkat, co jsem řekla. Dostala jsem tě do situace. Zavrtěl jsem hlavou. Nikam si mě nedostala. Zůstal jsem, protože jsem chtěl. Podívala se na mě tehdy. Opravdu se podívala, jako tehdy poprvé u kávovaru. Myslela jsem to vážně, Leo. Každé slovo. Ale měla jsem si to nechat pro sebe. Nevěděl jsem, jak na to odpovědět, tak jsem neodpověděl. Stáli jsme tam dalších pár vteřin. Pak na ní někdo zavolal jménem z konce chodby. Greg. Asi s další zprávou o prodeji. Narovnala se, uhladila si sako a věnovala mi malé, strohé kývnutí. Uvidíme se, řekla. Díval jsem se, jak odchází. Další týden jsme si udržovali odstup. Zdvořilé kývnutí na schodech. Rychlé ráno u kávovaru. Žádné zdržování, žádné otázky, žádné konverzace na parkovišti. Připadalo mi to, jako by někdo na podlahu nakreslil čáru a my obaj jsme si dávali pozor, abychom přes ní nepřešlápli. Ale to ticho nebylo prázdné. Bylo těžké. Pokaždé, když jsem ji ty viděl, jak nese spisy, mluví po telefonu, směje se něčemu, co někdo řekl v odpočívárně, cítil jsem to přitahování. Ne dramatické, jen stálé, jako gravitace. Všimnete si ho, jen když se ho snažíte ignorovat. 8 dní po tom čtvrtečním večeru mi pípl interní chat. Elena, místnost 312, odpočívárna. Teď. Zíral jsem na zprávu 10 sekund. Pak jsem zavřel notebook, vstal a došel do 3. patra. Odpočívárna byla prázdná, kromě ní. Seděla u malého stolku u okna, brýle zvednuté na hlavě, před sebou nedotčený šálek čaje. Odpolední světlo dopadalo šikmo přes stůl a zachycovalo ve vzduchu prachová smítka. Vypadala unaveně. Ne z nedostatku spánku, ale tím hlubším způsobem. Způsobem, který se usadí v kostech. Vzhlédla, když jsem vešel. Zavři dveře. Zavřel jsem. Počkala, až západka cvakne. Pak se mi podívala do očí. Je něco, co jsem ti měla říct, řekla, než se stalo cokoliv dalšího. Zasloužíš si to vědět. Zrychlil se mi tep. Odtáhl jsem si židli naproti ní a posadil se. Pomalu se nadechla. Jsem zasnoubená. Ta slova dopadla na plocho jako kameny vhozené do klidné vody. Vlnky se šířily, ale hladina zůstala klidná. Cítil jsem, jak můj obličej stuhl. Zasnoubená? Zopakoval jsem, jednou přikývla. 8 měsíců. Jmenuje se Viktor. Naše rodiny se znají od jak živa. Bylo to... domluvené. Ne vynucené, jen se to očekávalo. Myslela jsem, že když tomu dám čas, ten pocit se dostaví. Nedostavil. Podíval jsem se jí na ruce. Žádný prsten, všimla si. V práci ho nenosím, řekla. Připadá mi to neupřímné. Pomalu jsem vydechl. Proč mi to říkáš teď? Protože to, co jsem řekla na parkovišti, byla pravda. A nemohla jsem tě nechat to v sobě nosit, aniž bys znal celý příběh. Odmlčela se. Nechtěla jsem ti lhát, dokonce ani zamlčováním. Chvíli jsem nemluvil. Místnost se zdála menší, vzduch hustší. Venku dodávka couvala do nakládacího prostoru a pravidelně pípala.
Nakonec jsem se zeptal, ví o tobě? Ne, o tom, jak se cítím. Usmála se malým, smutným úsměvem. Ví, že do něj nejsem zamilovaná, jen si myslí, že to čas spraví. Přikývl jsem. Nebylo co dodat. Dlouze se na mě podívala. Omlouvám se, Leo, nikdy jsem tě do toho nechtěla zatáhnout. Nezatáhla si mě, řekl jsem, vešel jsem sám. Oči jí zjemněly. Na vteřinu jsem si myslel, že se natáhne přes stůl. Neudělala to. Vstal jsem. Díky, že jsi mi to řekla. Nezastavila mě, když jsem odcházel. Vrátil jsem se ke stolu, sedl si a 20 minut zíral na obrazovku bez pohnutí myší. Server zabzučel, už to nepůsobilo utěšujícím dojmem. Byl to jenom hluk. 2 týdny po tom rozhovoru v odpočívárně mi připadaly, jako bych kráčel po zamrzlém rybníce. Led byl tenký, praskal pod každým krokem, ale já jsem stejně šel dál. Přinutil jsem se vrátit k rutině. Hlavu dolů, tikety uzavřeny, kabely vysledovány, vysvětlení podána. Odpovídal jsem na e-maily pohotově. Zdvořilej jsem kývl, když někdo prošel kolem mého stolu a dbal na to, abych na sobě nedal nikdy nic znát. S Elenou jsme se párkrát minuli. Rychlá pozdravení na schodech, letmý pohled u kávovaru, ale nikdy jsme se nezdrželi. Nikdy jsme nemluvili o ničem hlubším. Tak to bylo bezpečnější pro nás oba. Říkal jsem si, že ten odstup je nutný. Byla zasnoubená. Já nebyl nikdo výjimečný. Byla nakreslena čára a zůstat na své straně byla jediná logická věc. Ale logika neumlčí tu část vás, která si pamatuje, jak zněl její hlas, když řekla, že by si přála být moje. Nesmaže to, jak se tvářila, když přiznala pravdu. Takže jsem to pohřbil hluboko. Tak jako jsem léta pohřbíval všechno ostatní. Pak přišla pozvánka v kalendáři. Čtvrteční odpoledne. Zasedací místnost. A 15 hodin. Povinné. Od asistentky paní Sterlingové. Žádný předmět, žádný program, jen čas a číslo místnosti. Paní Sterlingová byla regionální ředitelka. Jediná osoba v budově, která dokázala jediným zvednutým obočím umlčet celé patro. Nesvolávala schůzky kvůli maličkostem. Vešel jsem ve 14:58. Elena už tam byla, seděla na druhém konci stolu, ruce složené v klíně, oči upřené na leštěné dřevo před sebou. Nevzhlédla, když jsem vstoupil. Paní Sterlingová seděla v čele, držení těla rovné, před sebou otevřený jeden poznámkový blok. Žádný notebook, žádný telefon, jen ona, poznámkový blok a my. Posaď se, Leo, řekla. Její hlas byl klidný, uvážlivý, jak to u ní bývalo zvykem. Vzal jsem si židli naproti Eleně. Dveře za mnou cvakly. Paní Sterlingová nestrácela čas. Budu přímá, protože si vás obou vážím a nevěřím na hry. Mluví se o vás dvou, o večeru na parkovišti, o rozhovorech, které mohly překročit meze. Mluvila jsem s HR. Neexistuje žádná formální stížnost, žádné zaznamenané porušení pravidel, ale to, jak to vypadá, je na místě, jako je toto, realitou. A rodinu Eleny znám už velmi dlouho. Eleně stuhla ramena. Pořád se na mě nepodívala. Paní Sterlingová pokračovala. Eleno, chtěla bych, abys Leovi řekla zbytek toho, co jsi mi včera řekla. Elena pomalu vydechla. Když konečně promluvila, její hlas byl klidný, ale tenký, jako by byl napjatý přes něco ostrého. Jsem zasnoubená, řekla znovu. Ta slova teď dopadala těžčeji, protože už nebyla určena jen mně. Viktor, 8 měsíců. Naše rodiny to domluvily už před lety. Obchodní vazby, společná historie, ten druh věcí, který vypadá na papíře dokonale. Souhlasila jsem, protože jsem si myslela, že praktičnost se změní v něco skutečného. Nezměnila. Odmlčela se a prsty zatlačila do okraje stolu. Už dlouho jsem nešťastná. Jen jsem si to donedávna nechtěla přiznat. Paní Sterlingová se mírně předklonila. A proč mu to říkáš teď, Eleno? Eleniny oči poprvé střelily k mým. Byly klidné, ale unavené. Protože jsem lhala sama sobě a protože si Leo zaslouží znát celou pravdu, než se stane něco dalšího. Paní Sterlingová jednou přikývla, pak se obrátila ke mně. Leo, sleduji tě tady roky. Jsi spolehlivý, tichý, děláš svou práci bez fanfár. To je cenné. Ale taky jsem sledovala, jak mizíš. Jsi opatrný. Někdy až moc opatrný. Je rozdíl mezi tím být obezřetný a být uzavřený. Nepleť si to. Neodpověděl jsem. Nemohl jsem.
Hrdlo se mi sevřelo, jako by vzduch v místnosti zhoustl. Paní Sterlingová zavřela svůj poznámkový blok. Nejsem tu proto, abych někomu z vás říkala, co máte dělat, ale řeknu tohle. Cokoliv se stane dál, řešte to bezúhonně. Kvůli sobě i kvůli téhle společnosti. To je vše. Elena vstala jako první. Mohu odejít? Paní Sterlingová přikývla. Elena beze slova odešla. Zůstal jsem sedět ještě chvíli. Paní Sterlingová se na mě podívala. Jsi dobrý muž, Leo, řekla tiše. Nenech strach rozhodovat o tom, kým můžeš být. Odejela jsem z místnosti. Elenina zpráva přišla o 20 minut později, když jsem ještě seděl u stolu a předstíral, že čtu e-maily. Potřebujeme si promluvit. Odepsal jsem jednonosí slovo. Já vím. Zbytek dne uběhl jako v mlze. Cestou domů jsem mlčel. Žádné rádio, žádný podcast, jen zvuk pneumatik na mokrém asfaltu a tiché hučení vlastních myšlenek. Neděle večer, 22 hodin. Seděl jsem na gauči s napůl snědenou miskou ramenu, když se ozvalo zaklepání. Tiché, váhavé, ale jednoznačné. Otevřel jsem dveře. Ve světle chodby stála Elena. Oči měla zarudlé, na tvářích šmouhy od pláče. Ani se nesnažila to skrýt. Brýle měla zamlžené ze zimy venku. Vlasy měla vlhké, jako by sem šla v mlze bez deštníku. Vypadala menší než kdy v práci. Menší, ale ne zlomená. Ukončila jsem to, řekla. Ta slova visela mezi námi. Ustoupil jsem stranou. Pojď dál. Prošla kolem mě do bytu. Zastavila se uprostřed obýváku a prohlížela si ten prostor, hromádku knih o sítích na konferenčním stolku, úhledně smotané kabely podél podlahové lišty, jedinou rostlinu v květináči na parapetu, která i přes mé zanedbávání nějak přežívala. Otočila se ke mně. Volala jsem Viktorovi. Pak jsem zavolala rodičům. Nebylo to hezké. Jsou naštvaní, zranění. Myslí si, že zahazuju všechno, co pro mě vybudovali. Ale už jsem nemohla dál předstírat. Tišej jsem zavřel dveře. Nemusela jsi sem chodit. Já vím. Zhluboka, roztřeseně se nadechla. Ale chtěla jsem. Potřebovala jsem, abys to slyšel ode mě. Ne z drbů nebo od někoho jiného. Neudělala jsem to kvůli tobě, Leo. Ne tak docela. Udělala jsem to proto, že jsem byla tak dlouho nešťastná, že jsem zapomněla, jaký je to pocit být šťastná. Ty jsi mi jen připomněl, že je to možné. Nepřistoupil jsem blíž. Zůstal jsem tam, kde jsem byl, ruce v kapsách a nechal její slova usadit. Co teď potřebuješ? Zeptal jsem se. Podívala se na mě, jako by jí ta otázka překvapila. Pak její tvář zjemněla. Jen potřebuju, aby se mnou někdo seděl. Žádné řešení, žádné plány, jen sedět. Přikývl jsem. A to můžu udělat. Seděli jsme na gauči, nedotýkali se. Dlouho jsme nemluvili. Rozsvítil jsem lampu vedle sebe, aby světlo bylo měkké, ne ostré. Přitáhla si kolena k sobě, objela je pažemi. Po chvíli začala vyprávět tiché příběhy ze svého dětství, o letech na dědečkově chatě, o tom, jak kdysi snila o cestování, ale nikdy necestovala, protože vždycky byl nějaký další krok, který měla udělat. Poslouchal jsem. Vyprávěl jsem jí o létě, které jsem strávil s tátou přestavováním motorů, o tom, jak mi nikdy neřekl, že to dělám špatně, i když jsem to dělal špatně. O tom, kolik let jsem si myslel, že být neviditelný je bezpečnější, než být viděn. Povídali jsme si, dokud neodbyla půlnoc. Když se nakonec zvedla k odchodu, zastavila se u dveří. To, co jsem řekla ten večer na parkovišti, začala. Dokončil jsem to za ní. Já to myslel taky vážně. Zamrkala. Ty jsi to nikdy neřekl. Říkám to teď. Dlouze se na mě podívala, hledala, doufala, bála se. Pak vstoupila zpátky dovnitř, zavřela za sebou dveře a prostor mezi námi zmizel. Měsíce, které následovaly, nebyly jednoduché, ani zdaleka. Elenino rozhodnutí zrušit zasnoubení vyvolalo v její rodině šokové vlny. Telefonáty přicházely denně, některé rozlobené, některé uplakané, některé tiché se zklamáním, které řezalo hlouběji než křik. Její rodiče nedokázali pochopit, jak mohla odejít od něčeho tak pečlivě naaranžovaného, něčeho, co zvenčí vypadalo tak dokonale. Říkali jí, že je impulzivní, sobecká a zahazuje jistotu pro něco nejistého. Poslouchala každé slovo, občas pak brečela, občas jen tak tiše seděla na mém gauči
dokud se ta tíha nezvedla natolik, aby se mohla znovu nadechnout. Nenabízel jsem řešení, jen jsem seděl s ní. Držel jí za ruku, když sáhla po mé. Vařil kávu ve 2 ráno, když nemohla spát. To stačilo. V práci drby neustaly, vyvinuli se. Lidé šeptali, když jsme se potkali na chodbě. Někdo se zeptal Maxe, jestli ten síťový chlápek a nová prodejní hvězda teď spolu něco mají. Max, k jeho cti, jen pokrčil rameny a řekl, hleďte si svýho. Ale ty pohledy pořád přicházely. Zůstali jsme profesionální, skloněné hlavy, tiché hlasy, žádné zdržování u kávovaru. Bylo vyčerpávající předstírat, že vzduch mezi námi není nabitý, ale dělali jsme to, protože jsme museli, protože ani jeden z nás nechtěl dát nikomu další palivo. Přesto tu byly okamžiky, díky kterým bylo to ostatní snesitelné. Pozdní odpoledne v odpočívárně ve 3. patře, když tam nikdo jiný nebyl. Napsala mi textovku, ať jdu nahoru, a my jsme tam seděli u kafe a povídali si o nedůležitých věcech. O tom, jaký automat zase sežral $, jak po dešti vypadá parkoviště jako černé sklo. Smála se mým suchým poznámkám a na těch pár minut svět mimo tu místnost neexistoval. Víkendy se staly našimi. Vyjížděli jsme za město bez cíle, jen s dálnicí před námi, staženými okénky a potichu puštěnou hudbou. Jednu sobotu jsme skončili u malého jezera, hodinu cesty na sever, zaparkovali jsme na Štěrkové krajnici a sledovali, jak se pod šedou oblohou vlní voda. Opřela si hlavu o mé rameno a řekla, zapomněla jsem, jak chutná ticho. Neodpověděl jsem. Jen jsem ji to mý objal kolem ramen a nechal ticho odpovědět za mě. Noci v mém bytě se prodlužovaly. Začala u mě nechávat věci. Svetr na opěradle gauče, knihu na konferenčním stolku, oblíbený čaj ve skřínce. Jeden večer vešla, zula si boty a řekla, líbí se mi tu. Cítím se tu jako při dýchání. Nevěděl jsem, jak jí říct, že můj byt se nikdy necítil jako domov, dokud ho nezačala plnit. 4 měsíce po té nedělní noci Elena udělala svůj krok. Mluvila o tom celé týdny, i o vlastní poradenské firmě zaměřené na komunikaci v dodavatelském řetězci. Podnikatelský plán budovala v tajnosti, pozdě v noci počítala čísla, strukturu načrtávala na ubrousky. Jedno úterý vešla po pracovní době do mé koje, posadila se na kraj mého stolu a řekla, příští měsíc dávám výpověď, začínám něco vlastního. Vzhlédl jsem od obrazovky. Jsi si jistá? Přikývla. Nikdy v životě jsem si nebyla jistější. Pomohl jsem jí nastavit infrastrukturu, servery, zabezpečenou síť, cloudové zálohy, dokonce i základní telefonní systém. Pracovali jsme do noci v malé pronajaté kanceláři, kterou si našla v centru. 4. patro, starý koberec, okna s výhledem na řeku. Vonilo to tam čerstvou barvou a možnostmi. Když podepsala prvního klienta, obrátila se na mě v tom prázdném prostoru a řekla, teď je to skutečné. Oči jí svítily. Přitáhl jsem si ji blíž a políbil jí na čelo. Vždycky bylo. O 2 měsíce později jsem ji nenásledoval. Neplánoval jsem to. Jednoho odpoledne jsem seděl u stolu, zíral na rak se servery, který mi celé roky dělal kulisu, a uvědomil si, že to hučení už není utěšující. Znělo to jako šum. Ten večer jsem napsal výpověď. Krátkou, profesionální, vděčnou. Druhý den ráno jsem ji odevzdal. Můj manažer se ptal proč. Řekl jsem mu pravdu. Chci vybudovat něco nového. Elena mě nežádala, abych se k ní přidal. Nikdy by to neudělala. Ale když jsem jí to řekl, usmála se, jako by na to čekala. Nastoupil jsem do její firmy jako hlavní technik. Malý tým, velké sny. Během pracovní doby jsme dodržovali přísně profesionální vztahy. Žádné pohledy, které by trvaly příliš dlouho. Žádné soukromé vtipy na schůzkách. Ale po pracovní době, když skončil poslední hovor a venku se rozsvítila pouliční světla, se věci změnily. Jednou pozdě večer jsme zůstali jen my dva. Přistoupila k mému stolu, opřela se o zeď vedle mě, překřížila ruce a sledovala, jak píšu. Nevzhlédl jsem. Chvíli počkala, pak zašeptala, měkce jako poprvé, co to řekla. Přála bych si, abys byl můj. Psal jsem ještě asi půl vteřiny. Pak jsem přestal, otočil židli k ní a zvedl zrak. Vždycky jsem byl, řekl jsem.
Usmála se, pomalu, opravdově, takovým tím úsměvem, který jí rozzáří celou tvář. Přistoupila blíž. Vstal jsem a v tichu té malé kanceláře s městem hučícím hluboko pod námi jsme nepotřebovali nic jiného. Ta slova začala na studeném parkovišti pod žlutými světly. Přežila drby, rodinné bouře, těžká rozhodnutí. Nebyla dramatická. Nebyl to ohňostroj. Byla prostě pravdivá. A někdy to je víc než dost, děkuji vám. Že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste tu se mnou strávili. Aktuálně jsme na cestě k dosažení našeho prvního milníku 1000 odběratelů. Pokud se příběhy, které vyprávím, dotkly vašeho srdce byť jen malinko, podpořte mě prosím stisknutím tlačítka odebírat. Každý nový odběr je pro mě obrovskou motivací psát dál a přinášet vám ještě více smysluplných příběhů. Nashledanou a těším se na vás u dalšího videa.